Fotoryš je veřejná skupina, která vznikla v srpnu roku 2015, čili více jak před rokem na Facebooku. A cílem bylo to, že jsem viděla, že na Facebook dávají líšňáci velmi zajímavé fotky, které brzy zmizely v těch příspěvcích. A bylo mi toho líto, tak jsem vlastně na základě tady toho vytvořila tu skupinu Fotolíšeň. Dnes probíhá líšeňský fotomaraton. Účastníci by měli nafotit během 5 hodin 5 vylosovaných témat, které si vlastně zvolili. Témata fotomaratonu jsou pes, strach, kámen, rostliny a kočka. Fotomaraton probíhá na území Líšně a vlastně přilehlých oblastech. Tak do fotomaratonu jsem se přihlásil, protože zabývám se tím jako už od malička. Když to bylo ještě z prvopočátku, ta černobílá, já jsem to dělal ručně všechno, když se vám to tam začalo stvárňovat, jo, že to byla taková zajímavá práce. K Líšni mám veliký vztah, protože jsem tady od malička vyrůstal. Vyhodnocení probíhalo 5člennou porotou, bylo to bodovým systémem. A soutěžil se vlastně ve 6 kategoriích. V té hlavní to byla takzvaná série snímků, kde byly vyhodnoceni 3 nejúspěšnější soutěžící. A potom jsme hodnotili i jednotlivé témata. Líšeňský fotomaraton byla veřejná soutěž, mohl se jí zúčastnit v podstatě kdokoliv. Ať už bydlel v Líšni nebo Líšeň má rád, bylo to zcela otevřené. Určitě bychom chtěli na Líšeňský fotomaraton navázat a nejbližší, kterou připravujeme, bude venkovní výstava členů té skupiny facebookové Fotolíšeň, která bude probíhat na jaře příštího roku 2017.